Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska to bude po dlouhý době na endurku. Dneska jsem tady s Ráďou Kulhavým. Nazdar. No a dneska je docela ideální endurový počasí, jsou asi 4 stupně, je vlhko, jsem tam mrholí, takže na enduro úplně ideální. A dáme si prostě takovou klasickou naší endurovýšťku a můžete se s náma na to podívat, jak to asi tak vypadá. Tak jdeme jezdit. Klapka. Klapka jedem, co tam mám za převod? Jdemem. Počkej, já nemám braille. Ty věcí, ty na tom enduro. Demitní převod, vole, to tam. Jo, tak to tam mám taky. Demitní, vole. A jo, a sedlovka. Ty vole, to je příprava, vole, hodně. A stát do kamenů a koření. Hodně špatná. Tak jedem, jo? Jo. Tohle teda techničtější takovej. No, ten. Stát. Kousek. Tak jedem. Já ne. Ale jeď, vole. Já jedu, neboj. A tady to bude trošku hledání. Trailu. Dobrý, jsme tady. Mě to dobře vyškolilo, má. Tam to bylo nepříjemný. Jo, to bylo dobrý. Tyjo, to bylo dobrý, ale teda skoro jsem šel. Uá, odkloněnka. Tady už je to trošku po rovině víc, tak to znám. Jo, tady těch kořenů je teda milion. Docela dobrý, ne? Si, já mi noha dole spadám. Tak máme dva traily za sebou, už jsme trošku rozjetý. Co se týče lokality, tak prosím vás, neptejte se mě na to. Já to vlastně ani nevím, kde jsme. Jsme v lese, takže u toho to necháme. A teďka tady máme jako i kratší trail se zatáčkama. Pořádná Anglie. Tak jedem. Je boj. Tak jedem, jo, speed and style. Ha. O, tak to mi moc nevyšlo teda. Jaký divoký styl. A kam jdem? Nevím. Máme tady takový dropík, který je takovou výzvou vždycky, když tady jezdíme. Ne úplně velký, možná 2,5, maximálně 3 metry, ale je fakt super krátký, takže je potřeba na to jet hodně pomalu. To je taková, jak bych, technická finesa. Dost na placku. Tak jedeš za mnou? Zkusím to. Že já tě roztáhnu, dáme to rovnou ve vlaku. Když půjdu na držku, tak jdeme oba. Tak jedu přes tebe. Good. Já jí dal nažrat ty vidly, ty vole. A čistě jsem to skočil a stejně to byla jeba. Jedem. Jo. Ne, jo, ne. Uo, technická na začátek. Yes. Co tam má za převody? Ah.
Wow. To jsou klasický zrady, tohle. To jo, no, to ti vyškolil. Jdem, tady už nebudou, myslím, žádný zrady. Já si ho taky nepamatoval, no. Wow. No, ale tady je to fakt pěkný. Dneska jako i super povrch. Odpal ho! Wow. Oh, dobře to od tebe lítá. Nevadí. Ježiši. Tohle je pěkný. To je fakt hezký ježdění. Dobrá, no, driftovač. Že si mám dát novou gumu na dnešek, ty vole. Tohle je dobrý, jako no. Já mrdá, super, ale, ty vole. Tak hlavně si to dobrý povrch. Akorát. Máme tady další takovou lehkou výzvu. Je tady takovýhle road gap, skok přes cestu. Já už jsem to skákal dřív, dokonce jsem tady skákal přes auto. A Ráďa tady ale ještě nebyl, ještě to neskákal. Takže si myslím, že ho na to na poprvé aspoň roztáhnu a možná tady to ještě něco vymyslíme, uvidíme. Suicide, neumím. Jedeme, jo? Jseš připraven? Asi jo, tak tohle jsi říkal, že je lehký, ne? To je jenom vhodnou prudkostí se na to vydat. Vhodnou prudkostí, tak jo. Tak pojďme na road gapíka, Ráďa za mnou. Tak, zatáčka, ta je nejdůležitější. Šláknout a wow, yes! Jo, boj, kam běžíš? Rampage. Ty vole, kdybych to viděl, jak se to dám úplně na ramena, ty vole. Jo! Au. Tak pojď. Let's go. Jdem. Zhůru dolů. Tady skoček, yes. Uho. Ty vole! Jsem to brápnul i předním kolem, to teda nebylo úplně příjemný. Tohle je moc pěkný jako. Dobrý, hrabanka. Insidík. Hop. Drop. Chyba v poslední zatáčce. Dobrý, ty vole. Good. Insidík, jdem. Na tohle jsem zvědav. No, takže ne.
Ježiši. Tak ne? Tak teďka líp teda. Take two. Jo, tak ta, tam jsem žil já předtím taky, no. Tak jo, to už bude pro dnešek všechno. Tohle to byla naše taková, řekl bych, docela klasická enduro výška, nic víc, nic míň. Díky moc Ráďovi. Jo. Dík. Myslím, že to bylo pěkný. A tak pár heců bylo. Myslím, že fakt super ježdění. Doufám, že i vám se video líbilo. No a já se budu těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!